Dotcom bublina je jedna z nejznámějších událostí na světových trzích. Vznikla na přelomu tisíciletí a při jejím prasknutí spadl technologický index Nasdaq o přibližně 77%. Jak ale tato bublina vznikla a jaké ponaučení si z ní můžeme vzít? Přesně na to se podíváme v tomto videu. V roce 1993 byl internet teprve v plenkách. Načítání stránek bylo pomalé a množství informací nebylo velké. Pořád se ale internet vyvíjel raketovým tempem. Pokroky jako prohlížeč mozaik, který uměl zobrazovat obrázky vedle textu, se dnes zdají až úsměvné. Byly to ale právě tyto pokroky, které způsobily velký nárůst v počtu uživatelů internetu. Někteří lidé si dobře uvědomovali potenciál internetu a rozhodli se v tomto odvětví rozjet podnikání. Brzy si potenciál začali uvědomovat i investoři, kteří logicky chtěli na růstu internetu vydělat. Jednoho dne bude možná internet využívat celý svět k nakupování, vyhledávání informací, zábavě a dokonce i k investování. Navíc na konci 90. let byly úrokové sazby nejníže za poslední dekády. To znamenalo, že podnikatelé měli jednodušší přístup k investicím. Netrvalo to tedy dlouho a na trhu se začaly objevovat všelijaké dotcom společnosti. Některé z těchto společností i známe, například Amazon.com nebo Yahoo.com. Drtivá většina z těchto společností ale nepřežila. Internet se dál vyvíjel mílovými kroky a společnost Netscape vydala nový prohlížeč, který byl tak uživatelsky přívětivý, že se rychle stal novým standardem. Všechny tyto nové technologické společnosti ale měly jeden problém. A to, že neměly žádné zisky. A peníze rychle mizely. Na obzoru ale bylo řešení. Co když půjdeme na burzu? Jelikož rosteme jak z vody a lidé o nás ví, určitě budou rádi nakupovat naše akcie. A přesně tak to bylo. Společnost Netscape za první den na burze zdvojnásobila její tržní kapitalizaci. Tohoto úspěchu se logicky všimly i další společnosti a počet dotcom společností, které vstoupily na burzu, rostl rychleji než počet odběratelů na tomto kanálu. Lidé se rozhodli nakupovat libovolné společnosti, které by na růstu internetu mohly vydělat. Nezajímal je business model společnosti, nezajímaly je zisky společnosti, které mimochodem neexistovaly. Jediné, co je zajímalo, bylo, zda mají něco společného s internetem. A to postačilo jako důvod k nákupu. Brzy na burzu vstupovaly společnosti, které ani nevěděly, co dělají a jaký mají produkt. Ale na tom nezáleželo. Stačilo mít .com v názvu a lidé jejich akcie koupili. Stávající společnosti na tomto boomu také chtěli vydělat, a tak se začaly přejmenovávat a tvářit jako internetové společnosti. A fungovalo to. Lidé věřili, že internet změní svět. A nakupovali jednu společnost za druhou. A tím logicky tlačili cenu akcií nahoru. A to přilákalo ještě více lidí, kteří ještě více tlačili cenu akcií nahoru. Fear of missing out ovlivňuje naše rozhodování. Vidíme, že ostatní vydělávají a chceme vydělávat také. Tento psychologický faktor nepochybně přispívá k tvorbě bublin na trzích. A v roce 2000 se jedna velká vytvořila. Technologický index Nasdaq od roku 1995 do roku 2000 vzrostl o 400%. A v novinách se začaly objevovat články o tom, že Warren Buffett už je stará škola, která nerozumí internetu a novým společnostem. Je pravda, že Buffett se dotcom bubliny prakticky neúčastnil. A dává to smysl. Investování do těchto typů společností by porušovalo asi každé z jeho pravidel. Už brzy se ale opravdu ukáže, co tyto dotcom společnosti dokážou. Americká centrální banka totiž začíná zvyšovat úrokové sazby. To znamená, že peníze nejsou tak lehce dostupné. A vysoký management těchto internetových společností si to začíná uvědomovat. V průběhu dotcom bubliny totiž investory zajímala jediná věc. Růst. V podstatě házeli peníze po čemkoliv, co rostlo, a nezajímalo je, odkud tento růst pochází. To znamenalo, že společnosti utrácely obrovské peníze jen proto, aby si zajistili růst. Výdaje na marketing větší než tržby? Prodej produktů ze ztrátou? Akvizice předražených společností? Management prostě dělal cokoliv, co zapříčinilo růst tržeb. Moc dobře totiž věděl, že dokud budou tržby růst, investoři budou nakupovat jejich akcie. To znamená, že kdykoliv můžou vydat nové akcie a získat tak další peníze na růst.
Jakmile ale peníze přestaly být tak lehce dostupné, začal mít tento model obrovský problém. Společnosti se najednou musely stát profitabilní. A jelikož jejich business modely reálně nefungovaly, zajistit si profitabilitu bylo těžší, než nedát si ráno kafe. Management si tohle začal uvědomovat a brzy začal prodávat akcie. V podstatě chtěli vytáhnout peníze, dokud ještě lidé pořád věřili, že jejich společnosti budou obrovský úspěch. A v pátek 10. března roku 2000 dosáhl index Nasdaq Composite nejvyšší hodnoty 5048. V tu dobu se obchodoval asi za 200 násobek zisku. Od tohoto dne už jen padal. 13. března totiž Japonsko vstoupilo do recese. A to mohl být spouštěč celého tohoto velkého propadu. Investoři se začali ptát, zda společnosti dokáží přežít bez přílivu kapitálu. A odpověď byla jednoznačná. Nedokážou. Insideri prodávali, investoři prodávali a to logicky způsobilo pokles na ceně, který opět zapříčinil, že další lidé prodávali a tak dále. Takže co si z toho celého můžeme odnést? První ponaučení pro investory je rozhodně fakt, že psychologie hraje při investování velikou roli a je to jeden z těch klíčových faktorů, proč na trhu vznikají a praskají tržní bubliny. Při cestě nahoru nás FOMO nutí nakupovat a při cestě dolů nás strach nutí prodávat. Druhé ponaučení je rozhodně fakt, že v dlouhodobém horizontu jsou důležité fundamenty společnosti. Je naprosto možné, že se na nějakou dobu, klidně i několik let, může cena odtrhnout od fundamentů společnosti. V dlouhodobém horizontu se k nim ale bude opět vracet. Peter Lynch říká, cena akcí následuje zisky a je to naprostá pravda. Práce investorů je reálně odhadnout, jaká je momentální hodnota jedné akcie na základě fundamentů společnosti. To se sice lehce řekne, ale je to opravdu složitý úkol. Další věc, kterou si můžeme odnést, je, že bubliny mají typicky nějaký prvek pravdy. Například v roce 2000 všichni tvrdili, že internet změní svět. A měli pravdu, internet opravdu změnil svět. Takže díky, že jste se dodívali až do konce. Pokud chcete vědět, jaké akcie nakupuji a prodávám, anebo se mnou pokecat na Discordu, můžete se stát členy tohoto kanálu. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, strašně moc mi to pomůže dostat tohle video k více lidem. Díky moc a uvidíme se příště.